Jakuba, ty jesteś... Ty jesteś dziwny. Prej. Ma tutaj anglicki napis, ale to ruski. To je mama smrti jako spálenej počítač. Prej, ty bude asi máma. Kamu, já jsem si jel kouknout na školu, boku, boku. A vedle nás seděl nějaký senior, říká, kámo, to byl smrad, tak jsme. Kamu, Peter, vole, jezdí cikaní budka. Hej, hej, víš, jak to má tam vzadu, ne? Ten takový ocásek. No a ty tak dveře. To má takový ty závodní auta, víš co? Aby se nepřeklopili. Aby se to překlapí, když dám plně. Hej. Já to nemůžu, tam je barák. No! On se mě netrefí. Já si zamířuju. No, já se třeba zamířuju. Ne, to zabiju. Pítře, nastartuj to. Jo, střelec. Já chci zabít. Stůj! Tam přesně stůj! Tam je mezera, já chci zabít. Ne. Já ho zabiju svýho. Ruková hudba. Baby, baby. Že? Like Dave. Kde to radši je? Ty vole, Peter má offroad. já se vidím z vešky, ne? On to má jak kolo, víš co tam šlape v tom.